Ještě mám na chvilku pauzičku, ne, že byste trošku nadechnout, jako. Dobrý, vydechněte si. Hele, já už teďka fakt jsem se nad váma úplně slitoval, protože to je teda masakr, jako, co děláte? To ti upadlo, nebo? Tomáš se jmenuje. Strejda Tomáš. Ne, jako on si tak říká, to je Uncle Thomas. Jako. Jestli to vyhraješ, tak tu přezdívku si můžeš nechat na triko normálně. Čili Uncle Thomas. Tak co, kluci, jak se cítíte? Dobrý? Sajk. Honzo? Ještě si věříš na tenhle ten kousek. No tak jasně, že to pálí, no. Je to síra spíš, bych už řekl. Že už to ani není síla. Ještě dáme radši ubrousky, ano. Pytle máte všichni. Teď už by to chtěl jakou tu roli těch utěrek kuchyňských, jako tu velkou. Posušil tím jedním kusem. Kdo vypadne? Modrej. A takhle to přesně vypadá, když je chlap tvrdohlavý prostě. Že to jako nechce vzdát za žádnou cenu. No nic, v každém případě už máte jistý, že si dělíte ty ceny, já nevím, za nějakých třeba 20 000 jako se to dělí mezi soutěžící, tak vy budete z toho mít ten největší podíl. Tak na pokrovém turnaji. Jo, Honzo, musíš být první. Honzo, jestli prohraješ, tak to je hrozný prostě, tak se na tebe budeme stydět, my kamarádi tady. Hele kluci, pojďme to odstartovat, nebudeme to už prodlužovat, já už se na to nemůžu koukat. 3, 2, 1, pojďte do toho. Hezky Honza, pojď, jen to oblízni. Pěkně to vylízní ještě, Tomre. Jo. Jestli můžeš mluvit, tak to je. Můžu mluvit, pohodě. Fakt? No. Není to jako zabijat totální? Šimrá to trošku. Trošku to šimrá. OK. Ani jako v žaludku už jako necítí, nebo vevnitř něco? No, tak v pohodě, mám uklidnou chuť na pivo. Na pivo. Už se těší na pivo teda. Čili Konrád. OK. Já teda taky. Po té jedný, co jsem měl. To jako uznávám. Honzo, dorazíš to, nebo? Kluci to vyčistili, máš čas. Až se budeš cítit, tak to jenom dolízni a... No tak já to chápu, že nemluví, jako. Jo, hezky Honza! Si nás hlavně si do toho fakt... Počkej, já to tady srovnám, radši to nesilo. Radši si do toho nešáhněte, jo? Táta už prosím tě, ať přijde táta sem. Furt pro tátu, já se bojím ti to dát, by ti to mohlo jako otrávit. Tak je to dobrý, tak příští až bude, tak se sem předám. Ale aby se dostal taky na někoho jiného. 6 milionů 400 zhruba. Když tak si odstupte. No jasný. Carlos, neboj se, připošli. Kolikrát vidíš? Dvojitě už, trojitě? Jo, OK. Já tu mám jedno brčko. To abych jim zatleskal prostě. Ale Tomáš si pozvedl jako čepicu. To je Honza, promiň. To je u něj známkou, jako že se něco děje. Tohle je... Ne, Síla? Síla, tohle je, si nic neudělá, tak proč nevím. Ale Honza, ještě když tak máš vodu, jo, to můžeš použít normálně. Amo, co jsi to tam nasypal, vole? Ty brďo, ale to je fakt teda ostrý, musím říct. Době mlíčka a skoro všechny chleba. Neži nic, ale vůbec. To vypadá jako... No tak vy jste si lízli na malíček, jaký to je? Fakt?
Hořký. A pálí to, nebo to nepálí teda? Fajnko, dobrý. Jsem si to myslel, no. Já ani nepotřebuji pusu, na mě stačí jako dejchnout a už bych byl spálený celý. To ne. To dobrý. Zatím jako... Jo, už by si šel, pivo by si nějak, dal, ale víš. jako to je... Ani ne. Kdyby si dal chalapeňo. Tak já tě jako takhle. Můžu to buď udělat rychle, že jako nechám poručit další chod, anebo tě nechám jako chvíli ještě dechat a třeba to rozdejcháš. Ty si jako spíš řekněte jenom. Je to horší, viď? Takže to asi urychlíme. Tak dáme další, hele, máte, co máte? Teďka extrakt, jo, zase. Ne. Teď jsme jeli teď 12, už jsme vlastně jeli, jakoby, no. Jo, takhle. Sorry. Takže teďka máme papričku s extraktem. Takže brown butlách napuštěná extraktem. Ďábelnávka? Takže ta paprička má nějaký 2 miliony plus ten extrakt, tak už jsme docela vysoko. Já si to číslo nebudu říkat, jako já mám pocit, že už by to mohlo být teda jako nesportovní chování braný tady. Nedáš si. Blonďáko! Nedáš si 3. místo, super, já ti musím pogratulovat, jo, fakt bojovník, super. Tak můžeme tu jednu předat. Já ji dám chlapci, který odnese tátovi. To máš pro tátu, viď? Hele, prosím tě, tak potom jenom až bude táta někde ležet, jo, tady někde, tak potom zavolej tu sanitku. No, chlapci, moji. Honzo, ty vypadá, že trpíš, čili Konrád, ten tady jenom tak sedí, jako bude to ještě těžký souboj, mi přijde. Takhle, nevím, co se chystá dál, ale předpokládám, že bude ještě pálivější paprička napuštěná ještě pálivějším extraktem, jo? Tak bych to asi viděl, no. Takže jako nic moc vyhlídky zatím. No kluci, tak jste připravený si dát další chod? Asi jo, co tak jako. Dobrý, jdeme se, ty jsi jasný. Jo, ach jo. Klíčičko by to chtělo, doneste mi někdo, nebo jogurtík by mohl být. Pán si dal extrakt právě, koukám. Super, tady je mlíko, jo. Ono teda, nepředpokládám, že by to... Chce si ještě někdo? Se jako zmrzačit? OK, tak to jdeme stát, no dobře, fajn. To dostane legendární táta. Tatko Chili. Jo. Takže kdyby se dostalo na další kolo, tak to bude teda Trinidad Scorpion Moruta s extraktem. Takže zhruba stejně jako ostrý. Hele hoši, pojďme, jo, 3, 2, 1, pojďte do toho, kucí. Na zdraví, cheers! Nemáte kam spěchat. Chlapci, děláte mi starosti. Ty to s váma nic nedělá. Ale Konráde, ale to fakt je teda tohleto divný. Není to jako v tom, jako v Simpsonových, že si ten Homer si vylil hubu tím voskem, když šel na chtěli soutěž, to bude ono, ne? A ještě dáme Honzovi čas, samozřejmě. Myslím tě, Konráde, řekni, druhý den po soutěži, nebo ještě ve večer soutěži, jako necítíš potom nějaký jako problémy vevnitř, jako to tělo tvoje se s tím srovnává úplně v pohodě?